Televize Nova už brzy oslaví 20. výročí svého vysílání a slavit budeme především s vámi, našimi diváky. V rámci narozeninových oslav, které budou probíhat celý únor, jsme si pro vás připravili řadu překvapení. Prvním je velká narozeninová soutěž plná dárků. V minulém týdnu jsme prostřednictvím webových stránek Nova.cz zjišťovali vaše přání. Odpovědí nám přišly tisíce. Vybrali jsme z nich symbolických 20, které jste si přáli nejčastěji, a proto jsme vyrazili k našim partnerům. Poukázky z dárky, mezi kterými najdete osobní automobil, chytrý telefon, dovolenou u moře a mnoho dalších, jsme ukryli do červených boxů. Ty jsme pomocí heliových balónů rozmístili po celé České republice. Novácký tým nezastavilo náledí, sníh ani teploty hluboko pod bodem mrazu. Ve všech koutech naší republiky bylo rozmístěno 20 červených boxů vybavených GPS lokátorem. Kam jednotlivé boxy přistály a kde jsou ukryté, zjistíte už během příštích 8.40 hodin přímo na stránkách Nova.cz. Zde najdete také interaktivní mapu s přibližnou polohou každého z nich. Přejeme vám šťastný narozeninový lov.